tradičním koncertním prostoru se odehrál jeden z hudebních podvečerů v rámci kruhu přátel hudby v Semilech. Foaje městského úřadu na Riegerově náměstí rozezněl na počátku listopadu koncert klasické hudby v podání Prague Philharmonie Wind Quintetu. Posluchače programem večera provedl a uměleckým přednesem francouzských veršů obohatil herec a moderátor Jan Čenský. Se k spánku ukládají stromy pod dotekem větrných závanů. Ptákům se sladké sny v růžovém sadu zdají a hvězda zlatém svým zkrášluje hladinu. Nahoře nejvyšší i strmé prolákliny klade noc obvazy z mléčně bělostných gáz a luna zářící listy změnila ve stíny. V širokém okolí neslyšet lidský hlas. Však z dálky doléhá sem božská píseň moří a z lesů hlubokých hlas tajúplný zní. Tak pláni nebeskou, jež i teď v noci hoří, lesů i moří zpěv se mocně rozezní. Jen víš, ty šepote s nadzemskou slavobránou, ty něžná rozprava, jež s nebem vede zem. Jen víš a zeptej se hvězd, které jasně planou, zda dosáhnout jich lze na cestě vesmírem. O lesy, moře mé, jak hlas váš byl mi vhodný. Vy odpovídali jste mi, když čas byl velmi zlý, vy sklidňovali jste můj smutek bezvýchodný a přesto v srdci mém jste vždycky, vždycky zpívali.